Ahoj všem. Dnes k nám na Jihčech přijel doktor Jiří Křesina z neziskové organizace Beleko. Jirko, čím se zabýváš? Obecně se naše organizace zabývá ochranou přírody, nastavováním různých managementů. Já osobně se zabývám repatriací lososa obecného momentálně v Národním parku České Švýcarsko, kde se snažím zavést management inkubace lososích jiker přímo v domovském toku povodí řeky Kamenice, vlastně tam, kam chceme, aby se losos v dospělosti navracel rozmnožovat. Teď se nacházíme na řece Vltavě, provádíme tu kontrolní odlovy. K čemu budou sloužit? No, proč to dneska děláme? Dnešní práce je určená pro krajský úřad Jihočeského kraje. Sbíráme data pro inventarizační plány, které poslouží k přehlášení evropsky významné lokality na maloplošné území. A ty jako ichtyolog, který se tím zabýváš už dlouhou dobu, tady rybama a ichtyofaunou, co si myslíš, jaký vliv mají třeba vodáci tady na tu ichtyofaunu a na život kolem řeky? No, tak samozřejmě záleží na intenzitě toho sportu, jak se projevuje. No, ve špičkách je tu až, uvádí se až 10 000 vodáků za den. No, je to sice pár dnů, ale opravdu je to velký množství. Samozřejmě negativa, jako je mechanické zraňování, zejména druhů, který se ukrývají pod kameny, jako je vranka, potom plašení ryb na trdlištích, přitření, rozšlapávání trdlišť. Tohle všechno jsou negativní vlastně faktory, které se negativně projeví na říčním ekosystému. Dál to můžou být spojený negativa, jako je různé upouštění vody, špičkování pro vhodný vodní stav, aby byl udržený na tom potoce nebo na řece pro vodáky. To všechno vlastně rozkolísanost vodních hladin je negativní a může se negativně i projevit a projevuje se samozřejmě. Samozřejmě je to o jednotlivcích, je důležité zamyslet se, zda všechny aktivity, které například při tom vodáctví děláme, jsou adekvátní a zbytečně nenarušují ten přirozený ekosystém a zbytečně nezraňují, nevyrušují například ryby či jiné bezobratlé, kteří se zde rozmnožují. Takže ideálně chovat se citlivě. Jirka nám sem na Jihčech přivezl ukázat inkubační aparát, který používají na inkubaci lososa. Popiš nám, jak to funguje, z čeho se skládá. Tak tahle inkubační schránka, kterou aktuálně používám, inkubací jiker přímo v tom domovském toku, je to plovoucí typ, který se nám na řece Kamenici osvědčil, jakož řeka Kamenice nese spoustu jemného materiálu. Zkoušeli jsme tam nové schránky, které nám přivezli vlastně rakouští vědci, používají je na pstruha. Bohužel tyhle schránky měly nevýhodu, že jsou zahrabány do dna, a při větších průtocích, kdy řeka nese opravdu hodně jemného materiálu, byly zasedimentované, tudíž se tam několikrát inkubace nepovedla. Poté jsem přišel na tenhle model schránek, jehož autorem je pan Bláha z místní organizace rybářské v Aši. Oni tam schránku používají v rámci managementu pstruha obecního a návratu vlastně populace pstruhu do kapilár, kvůli obnově, kvůli čerstvé obnově vlastně pstruha, zase který má vazbu, nebo na kterýho má vazbu perlorodka říční, takže oni v rámci vlastně managementu na perlorodku říční používají tyhle schránky. Schránka, jak jsem říkal, je plovoucí, je odolná vůči jemnému sedimentu, který v ní sedimentuje úplně minimálně. Skládá se vlastně z plováku. To vlastní tělo schránky je klasický aparát opatřený o nerezové síta, kterýma se dovnitř dostává okysličená voda. Do schránky se umístí jikry ve stádiu očních bodů. Já používám ještě inkubační rošt, což je takový plastový rošt, na který vlastně dávám jikry.
schránka snese zhruba 2000 jiker. Inkubace toho lososa trvá nějaký 3 zhruba měsíce. Zase záleží na teplotě vody a na takzvaných denních stupních. Čím teplejší voda, dá se říct, tím je inkubace rychlejší. Ve chvíli, kdy se z jiker začne kulit plůdek váčkový, který je fotofóbní, tak automaticky putuje do té spodní vrstvy, vlastně, která je bohatá na kyslík tím, jak je promývána, a drží se spíš u toho dna té schránky. Lehce se tak čistí vlastně zbytek povrch té schránky od případně mrtvých jiker, které se mu mohou postupem času zaplísňovat, a nebo zbytek od zbytku obalů těch jiker. Co ještě k tomu bych řekl? Jsou ještě nějaké další typy? V rámci projektu Toucher chystáme vlastně inovaci této schránky, jelikož by nám vyhovovalo na té řece Kamenici mít tu schránku víc odolnější proti chodu nebo proti vyšším stavům a vyšším průtokům té řeky. Je to velice řeka, která se dokáže strašně rychle rozvodnit, má poměrně dost velké povodí, čili některé technické vlastně technické věci, které jsou na této schránce jakoby ještě nedopracované nebo jsou vyhovující v podmínkách malých potoků, tak se ukazují jako ještě negativní na větších řekách, které mají opravdu vysoký průtok. Je to třeba tohle zavírání, které když vlastně schránka se dostane do většího proudu, vlastně, tak může proud různě naklánět a otvírat tady tohle výko, čímž na jednu stranu vyplavuje jikry a naplavuje materiál vlastně do té schránky. Potom ještě tím, že vlastně ji nemůžete moc stavět do proudu tu schránku, protože vůči němu není tolik odolná, tak je problémem, že se vlastně to proudění v jistých chvílách bylo, nebo jak se začala oteplovat voda, bylo nedostatečné a nejspíš se začal projevovat kyslíkový deficit a rychlejší zaplísňování jiker, takže poměrně dost jakoby na některých lokalitách začaly jikry se zaplísňovat. V rámci Českého Švýcarska povodí Kamenice jsem inkubaci zkoušel na dvou lokalitách, na samotné řece Kamenici, kde byla úspěšnost nějakých 60%, do určité doby byla opravdu vysoká, až 90%, potom se skokově ta úspěšnost začala měnit tím zaplísňováním jiker. Na menším přítoku je Třichovické Bělé, pravostranný přítok Kamenice, kde vlastně se díky taky kaskádě rybníků, která se tam vyskytuje, která zadrží větší průtoky, vlastně je tam poměrně stabilní teplota, nemění se nějak extra rychle. Zde proběhla inkubace v úspěšnosti nějakých 95%. My ti moc děkujeme, že jsi nám sem aparát přivezl a budeme se těšit na další spolupráci, protože je chceme využít i na naše chodné potoky. No díky, já jsem rád za vaše nadšení a jakákoliv další spolupráce bude z mé strany vítána. Vlastně model, který se v rámci projektu Toucher snažíme teďka vyvíjet, je odvozen částečně od této plovoucí schránky. Liší se částečně rozměrama, materiálově měl by být vyrobený z nerezu, aby odolával opravdu těm vyšším průtokům. A byl schopný umístění do většího proudu, čili mělo by být mnohem líp zvládnutý to kotvení a uchycení té stránky, jo, odolnější převážně. A výhodou by měla být použitelnost jak jako plovoucí model, tohle je teďka model bez plováku, který by měl jít samozřejmě opatřit klasickým plovákem, zase vyrobeným z těchto PVC trubek, aby to bylo dostupné, že jo, cenově. A měl by mít vyřešený líp zavírání toho výka teda.
A potom ještě, co by mělo být, tak umístění i jako nová schránka, jo? Že vlastně strany jsou zde skosený kvůli tomu, že touhle stranou, jakoby na tou návodní, je tam takhle vlastně ten úhel, kdyby měla odolávat, aby furt ten proud držel jakoby při hladině. Naopak, když bude umístěna jakoby na dno, tak bude zase ten proud tlačit k tomu dně. Jo, takže letos budeme všechny jakoby tady tyhle varianty umístění použití té schránky testovat, jak na Potočákovi, tak na Lososovi a na jaře i na Lipanovi na dvou lokalitách. Takže uvidíme, jak se tomu bude dařit. Je ještě vymyšlený zase ten rošt do schránky, aby šlo s ikrama líp manipulovat, aby se šel rošt naplnit ikrama a umístit pak do té inkubační schránky, zafixovat, aby voda s ním nemohla víc hýbat, jo. A zase z roštu pak už ikry vyplouvají. Ještě musím domyslet teda, jak s lipaníma ikrama, protože ten průměr je trošku jiný než ty pstruží a lososí ikry, že jo, který budou určitě propadávat. Přemýšlím o tom, že se vyplní částečně nějakým substrátem, kamenitým nebo písčitým, do kterého se ty ikry jakoby umístějí. Tak fungovala ta nová schránka. Nová schránka rakouská, kterou jsme používali, byla taková válcovitá, asi s takovýmhle průměrem. Zase tam byl podobný rošt, jak kruhový, který rozděloval schránku na dvě patra. Do horního spodní patro bylo volný, horní patro se naplnilo autochtonním materiálem štěrkovitým, takže prostě přišlo se k řece. Dal se tam substrát zhruba, který losos nebo pstruh využívá ke tření, a do toho substrátu se nalily ikry. Opět ve stádiu viditelných očních bodů. Schránky se potom, vykopal se takovej zákop, schránky se umístily do toho zákopu, fixovaly se nebo připevnily se, kdyby je voda měla tendenci z toho vymlet, fixovaly se řetězem k zatlučenému roxoru, a zahrabali se, přihrnuli se tou kamenitou frakcí. Ještě navrch se zatížilo ideálně většíma kamerama, aby fakt jakoby ta voda s těma nehejbala. Při jedné sezóně se stalo, že bohužel jak šla fakt opravdu velký průtok, tak některý kameny třeba odvalil a schránky z toho vymlel, jakoby, jo. Což jakoby prostě fakt ta kamenice je v tomhle nevyzpytatelná. Ale to je krásný, to řekl.